Não. V derby jsme získali nebo ztratili? Řekl bych, že ztratili. Celý zápas jsme byli lepší, dostali jsme tam pak gol. To byla situace tam nalevo a dostali jsme tam centr. Ani netrefil balón, ale spadlo to tam, pak jsme hezky vyrovnali. Netrefená penalta, vedli jsme 2-1. To už jsem věřil, že udržíme. To všichni doufali, jsme debilní standardka. Řekl bych, že jsme ztratili. Pěkná kulisa. Jo, diváku přišlo dost, řekl bych, že sice víc z Brodu, ale... Tak, se to dá nic dělat. Tak jo, díky za tvůj čas, až se daří. Čau. Pavle, vypadalo to na pěknou nedělu, že? Ale jo, no tak takový je fotbal. Když to nějakým způsobem mám zhodnotit, tak ten průběh byl takový, že jsme vlastně nedali penaltu, pak soupeř z první střely dal branku, pak jsme to otáčeli, podařilo se a ke konci jsme si nepohlídali standardku, ten fotbal je někdy krutý, já si myslím, že za stavu 2-1 jsme to mohli korunovat ještě další brankou, ale bohužel takový je fotbal a máme bod. Dobrý bod. No, tak chceme vyhrát samozřejmě, potom když to otočíme, tak už jsme to měli udržet, ale my ten bod musíme brát a budeme se chystat na příští zápas z Olomouci. Tak jo, díky Pavle a ať se daří. Díky, ahoj. Čau.